Takže nazdar, moje jméno je Morou a já bych vás chtěl přivítat u tady toho videa. Jedná se o Skype virus, který teď lítá internetem. Vypadá následovně, hej, je tady to tvůj nový obrázek profilu a je tu takovýhle odkaz. V životě na ten odkaz prosím vás neklikejte, je to trojský kůň, je v něm keylogger a další prostě ptákoviny, co vám zbytečně zdeformují život. A vlastně samozřejmě, jak jsou lidi zvědaví, já jsem byl zvědavý, tak jsem na to klikl a vlastně v podstatě, co vy na to kliknete, tak už ten virus máte. Programy, co si s tím dokážou poradit, je Spybot a stačí na to obyčejný antivirus Avast, myslím, že bohatě bude stačit. A doporučuji, já teď tady sám už projíždím a doporučuji vám to udělat taky, co jste na to klikli a doporučuji 100% projet složku app.data, protože ta má vlastně, tam jsou ty soubory všelijaký možný, který vlastně, aby ty programy fungovaly, tak jsou tady takový důležitý soubory. Takže vám doporučuji app.data neboli data aplikací projet jakýmkoliv antivirem a Spybotem a dále otevřete si Skype, kliknete na nástroje, nastavení, tady si rozkliknete rozšířené a dáte rozšířené nastavení a řídit přístup jiných programů ke Skype. Tak veškerý, co tady budete mít, tak dáte odebrat, dáte OK, uložit. Já už jsem to udělal, protože naštěstí jsem nic nechytl, nebo aspoň doufám, teď to projíždím ještě tím Spybotem a budu to projíždět ještě kompletně, teď dělám jenom imunizaci internetu, takže doufám, že jsem vám s tím pomohl a ještě napíšu popisek jako do videa, takže zatím